Děkuju. Dobrý den. Já se jmenuji Seák, jsem z Fakulty životního prostředí. Mám tady dva kolegy, inženýra Richtera a inženýra Šulce, kteří jsou technologové, environmentální, takže oni mají co říct k litiu. Já bych tu moji prezentaci chtěl zaměřit trošku šířeji vůbec k tomu, co se tady událo v posledních 25 letech. Takže to vezmu z hlediska toho, co říká naše legislativa. Horní zákon definuje nerostné bohatství jako sumu výhradních ložisek a to nerostné bohatství je ve vlastnictví České republiky. Které tedy ty vyhrazené nerosty to jsou, to většinou znáte, to není třeba spodrobňovat. Co říká o téhle záležitosti těže mezinárodní právo? Mezinárodní právo v podstatě vychází z rezoluce Spojených národů, která vznikla v roce 72 a která říká, že autorizovaným subjektem pro výsledky těže jsou lidé a národy. Nikoli stát, a to si dobře uvědomte, tam je rozdíl. Stát je prostě organizované násilí, jak jsme se učili, nebo nástroj. Ale subjektem toho práva musí být množina občanů. Podle naší schválené surovinové politiky z června letošního roku je ovšem český stát vlastníkem. Ani mě překvapilo, že ani pan profesor Damovský to nerozlišuje. Je to docela podstatná věc. Takže pojďme dál. Tady jenom je ukázka toho, že skutečně ty těžby nerostných surovin hrály v případech úspěšných zemí podstatnou roli a zejména to poslední století, tedy rozvinuté průmyslové revoluce, ukazuje, jak podstatně odlišný fakt hraje, zda teda je dotěžen investováno státem nebo soukromým kapitálem. A teď je velmi podstatná věc, kterou konstatuje moderní ekologická transdisciplinární ekonomie. A ta říká, že většina zisků z těže je vlastně tvořena přírodou. To, co vytvořila za miliony a stovky milionů let příroda. Není to prostě výsledek snah podnikatele. Co se tady stalo v rámci privatizace? To je záležitost, která není zatím, myslím, dostatečně objektivně zhodnocena. Protože když jsem se díval na některé ty základní skutečnosti, tak Klausova vláda přijala v roce 1994 usnesení, podle nějž nerostné zdroje nejsou předmětem vlastnictví, čili usnesení, které je v přímém rozporu s horním zákonem. A na základě toho usnesení byla prováděna privatizace. Takže těžební práva byla v rámci privatizačního procesu poskytována bezplatně. To je velmi podstatný rozdíl například oproti tomu, co jsme slyšeli od manažerky federálních lesů ze Spojených států, kde ona říká, když někdo chce těžit, musí předem v aukci natvrdo zaplatit na desku. Tady se to poskytovalo zadarmo a
To, co je dále velmi podivné, že zůstaly někdejší socialistické ceny na ty poplatky. To jsou skutečně poplatky, které byly konstruovány na bázi ideologie marxistické, že renta je falešná sociální hodnota a že tudíž nemá v socialistické společnosti své místo. Proto vznikly tak nízké poplatky. A ty poplatky zůstaly a vlastně za ně de facto dostával ten svůj příslušný díl stát. Ten, co se s tím teda stalo. A ještě tady tomu předchází ta skutečnost, kterou zcela jednoznačně dneska konstatuje například učebnice Hermana Dalyho a Joshua Ferliho Ecological Economics, která říká, prostě většinu zisku z těžebních činností tvoří renty. A renta je nikoli to royalty, to je ten poplatek, ale renta je ten efekt, který vzniká z užitné hodnoty toho materiálu, té suroviny. Čili v těch těžbách uhlí je to v podstatě velmi přímá cesta, protože ta užitná hodnota je tam koncentrovaná v každé tom kilogramu uhlí a spálením se dostane prostě směrem k okamžitému užitku. Co je podstatné, co ta ekologická ekonomie říká, že renta je nezasloužený pro podnikatele, nezasloužený zisk. To je velmi zásadní konstatování, které ukazuje, že to, co se děje dneska hromadně ve světě, je prostě loupek za bílého dne. A co se stalo v posledních 25 letech v České republice? Tady jenom dokumentuju, že ten malý přínos podnikatele tady potvrdil pan kolega Tykač přímo v interview, které před 3 lety publikovali Hospodářské noviny. Kde on říká zcela bezelstně, že vlastně ani neví, jak mu ty zisky vznikají. Protože má dlouhodobou smlouvu a má efekty zajištěné. No a ty efekty, jak tady teda nezaznělo zatím, ty efekty tečou na Kypr. A když to teda takhle jenom jednoduše shrneme, tak to, co jsme slyšeli od pana Babiše, tak Bakala si vyvedl 140 miliard z privatizovaných OKD, čili z té hodnoty, užitné hodnoty černého uhlí, ale nejenom to, Bakala si vyvedl i majetek horníků, více než těch 40 tisíc hornických rodin, které zbavil de facto střechy nad hlavou. Tady jsme slyšeli od kolegy Lovenského, že Tykač a spol. Si poslali do daňového ráje za ty 4 roky 17 miliard. Všechno to ovšem byly nezasloužené zisky podnikatelů, které patřily de facto České republice. A mě překvapuje, že tady máme prostě pilíř státní moci. Máme tady prostě žalobce, státní zastupitele a ani jeden tenhle problém není ochoten oslovit. A Sobotkova vláda schválila politiku, kde prvním cílem aktualizace surovinové politiky je dokončení privatizace. No a teď teda do takové
tradice, co to je vlastně spravedlnost. To je pojem, o kterým je schopen každý diskutovat, ale když se to začne spodrobňovat, co to znamená v konkrétních situacích, tak já se tady opírám skutečně o tu vaši studii a když se na to podívám, jak asi by to mělo být skutečně, tak de facto ty toky těch výnosů by měly být opačný. Těch 400 milionů by asi mělo patřit Tykačí a spol, a těch 17 miliard mělo jít prostě do veřejného rozpočtu. A já nevím, jestli se to dá nějakým způsobem tohle vrátit, ale prostě ten fakt, že to nerostné bohatství je vyčerpatelná surovina, to nikdo prostě už nevrátí. Když jednou to tihleti uhlobaroní vyčerpají. A nikomu nezajímá, že prostě skutečně čerpají efekty, které patří českému občanovi. Čili já jsem zcela ve shodě s tím, jak tady ta diskuze dneska zazněla, že to lithium je z tohoto hlediska, co se děje třeba v tom uhlí, je naprosto zanedbatelná záležitost. I když je to svým způsobem perspektivní kov 21. století, ale v tom konkurenčním prostředí, ve kterém se nachází, tak bude mít opravdu velmi těžký život ta těžba. My bychom chtěli aspoň dosáhnout z pozice Fakulty životního prostředí, aby se tedy vyzkoušeli ty v poloprovozních podmínkách ty technologie zpracování a aby se ukázalo, že vůbec to teda je ekonomicky řešitelná věc. No a jak udržet prostě ty v uvozovkách potenciální efekty z toho lithia, prostě jednoznačná cesta, nekonfliktní cesta je odkoupit ty podíly z té australské společnosti a stát na to v současnosti prostředky má, čili může, tak jako to udělalo nakonec Německo na té severní straně. Německo už má dneska prostě podíly v té jihoamerické těžařské společnosti a ovládá tudíž rozhodování o tom, co se s tou surovinou stane. Takže u toho lithia je to trošku v trošku jiném gardu, ale já, když jsem se díval teď na internet, tak mě zaujalo, že pan Křetínský a Kellner, že vlastně teď odkoupili relativně velmi levně nějaké ty povrchové doly hnědého uhlí tady v jižním Německu, v Sasku. A to samozřejmě je velký problém i pro Němce. Stejně tak jako pro český národ, tady prostě ty povrchové těžby a těžby na Ostravsku. Takže já bych byl rád, já jsem sám dával de facto tenhle ten souhrn panu Špidlovi jako hlavnímu poradci Sobotkovy vlády, asi už někdy před 4 lety, nic se nestalo. Takže nevím, jak prostě otevřít ten problém, protože primárně je to otázka státních zástupců, aby prostě tohle někdo začal řešit. To tak nemůže přece pokračovat, protože potom Oxfam nám ukazuje, že globálně se nacházíme úplně nové
situaci pod sluncem, že máme prostě nikdy v historii lidské novou situaci, že 1% nejbohatších, čili těch, kteří představují ten mezinárodní kapitál, a mezi nimi je už de facto nějaká 10-20 českých miliardářů, tak prostě to 1% bohatne nejrychleji dál. A jakým způsobem? Těmihle cestami využívají národní bohatství zemí a využívají samozřejmě to, co je kritizováno taky ekologickou ekonomií, práci ostatních za nepřeměřenou cenu. To je to, co jsem vám chtěl říct. Děkuji. Já děkuji panu docentu Sejákovi. A vlastně urgentní dotaz. Jo? Já jsem svědný geomet, jmenuji se Richard Paulík. Já jenom k tomu teďka, co tady bylo, já mám ještě potom nějaké jiné informace, ale vycházíte ze zcela nesprávných faktů, protože na německé straně Zimbaldu operuje firma, která se jmenuje Deutsche Lithium. Ono to tak jako zavání, že to je německá firma, jako německé vlády. Jo? A to je společný podnik dvou naprosto privátních firm. Je to Solar World německá a je to Bacanora, která je kanadská. A v tom nemá německá vláda naprosto žádný podíl. A ani nechce být. My jednáme velice často s německým báňským úřadem a ti o to dávají se pryč, protože proč by oni měli jít do rizika někde tam těžit pod Zimbaldem, když to může udělat za ně privátní sektor. Tak ještě tady to, já to přiznávám, že ty informace nemusí být přesné, co jsem uváděl, ale je fakt, že bylo u toho článku konstatováno, že nacházejí dostatek státních prostředků na to, aby se prováděl výzkum. Ano, si měl stát, ale jestli bych mohl. To, co tady bylo řečeno, já jsem hrozně rád, že pan Rovenský do té problematiky pronikl velice kvalifikovaně, protože dlouho jsme tady měli střet zase těžaři, zelení a tak dál, a je potřebí nakonec prostě najít nějakou společnou řeč. Já bych se ale vrátil k tomu přesně, co tady řekl i pan kolega Pavlík. Jo, je to všechno o úhradové vyhlášce a o tom. Prostě je otázka, jestli stát má nést opravdu to riziko, anebo uzavřít nějakou rozumnou dohodu s těžaři, který to riziko v podstatě nese, ale s tím státem komunikuje a je ochoten se dohodnout. Nicméně úhradová vyhláška, tak jak je připravena strašně nekvalifikovaně. Já jsem chtěl poprosit pana kolegu Rovenského, jestli by se vrátil k té tabulce těch úhrad za jednotlivé nerosty, jestli můžu, jestli jít tam dál. A no, podíváme se na to studium, jo, protože já vím, že je to veselé, ale v podstatě, kdyby se měla toto, to je ona, tabulka. Tady nám chybí ještě jeden prvek, a to zlato. Za kilogram zlata stát požaduje zhruba 40 000 korun. Tady je rubidium, za které chce stát 114 000 korun za kilogram. Za kilogram, ne za tun. Jo? A toho rubidia je v těch slídách zhruba podobné množství jako to litium. Rubidium by mohl být potenciálně strašně užitečný prvek pro skláře, keramiky, fotovoltaiky, já nevím, pro baterkáře a tak dále. Problém je ta cena, kterou někdo vzal z nějakých tabulek. Prostě rubidium se vyrábí málo a proto je drahé a proto jeho celosvětová spotřeba ročně kolem 5 tun. Jo? A pokud tohle, my jsme psali s kolegou z VŠHT, s panem doktorem Vů, panu premiérovi dopis, když dělal za Mládka ministra přírodních zdrojů, ministra životního prostředí, a jenom tohle ilustruje, jak je ta vyhláška úhradová nekvalifikovaně sestavena.
protože to rubidium má zhruba podobnou užitnou hodnotu jako to litium. Jeho získávání dělení u draslíku je trochu složitější, ale v podstatě je to kov z podobných, je to alkalický kov, který má spoustu zajímavých vlastností, ale není to žádný kouzelný kov. Jo, to, že potenciálně je využitelný v nějakých jontových motorech, protože je těžší a tak dál. Jo, to je prostě jenom ilustrace toho, že opravdu o té úhradové vyhlášce je potřebí diskutovat. I z téhle strany. To, co jsem k tomu chtěl říct. Děkuji. Tak jo, já myslím, že tohle jsou opravdu jako komentáře užitečné. Že já to vidím opravdu ten problém v tomhle tom. Já jsem jenom tady chtěl takhle odlehčit, jako co tady se říká o těch bohatých a o tom žebříčku. Trump získal svým bohatstvím jaksi toho prezidenta v těch Spojených státech. A v tom žebříčku Babiš má dvojnásobný majetek než Trump. Opravdu, to si nedělám legraci. Odboč, konec odbočky. Konec odbočky. A my bychom o tom nemuseli diskutovat, kdyby všechny tyhle nárůsty, ta polarizace sociální, kdyby sebou nenesla všechny negativní jevy, které známe v té nejlepší míře, přímo ze